Ahoj, já vás opět vítám po dlouhé době u dalšího videa a zároveň u dalšího unboxingu, ve kterém se podíváme na další položku upgradeu mé natáčecí techniky. A tentokrát jsem se rozhodl upgradeovat zvuk, protože momentálně, pokud teda zrovna nenatáčím žádná videa, kde snímám sebe, kde používám svůj klopový mikrofon, tak používám ještě stále mikrofon z kamery, kde ten zvuk není úplně optimální, tak bych si to představoval, a proto jsem se rozhodl pořídit toto. Jedná se o kapesní nahrávač, vlastně kapesní rekordér nahrávání zvuku, a plus jsem si k tomu koupil ještě balíček příslušenství, na kterém se podíváme v dalším videu. A tohle video je samozřejmě o rekordéru samotném, o jeho balení. Pokud si ho pořídíte samostatně, jedná se, jak jste už si mohli všimnout, o Zoom H1. A poměru cena výkon, na ten jsem hodně koukal a musím říct, že v tomhle poměru je tenhle rekordér pro mě úplně ideální, a za tu cenu myslím, že dovolím si tvrdit, že nic lepšího si v dnešní době koupit nemůžete. Takže takhle vypadá balení, ještě se můžeme podívat, co bylo k tomu přibaleno, ale to by měl být jenom český návod k obsluze, takže můžeme jenom tak lehce prolistovat, ale ten ani nebude potřeba, protože tenhle rekordér je opravdu hodně, hodně jednoduchý. Což je samozřejmě alespoň pro mě velké plus, protože tam nemusím nic moc nastavovat. Je to opravdu prakticky zapnout a hned začít nahrávat. Takže takhle vypadá ta krabička zepředu. Je to teda tenhle Zoom H1 kapesní rekordér ve verzi 2.0. S tím, že verze 2.0 je jenom čistě softwarová verze, takže pro ty z vás, kteří byste si chtěli koupit tenhle rekorder a ještě byste náhodou narazili na tu první verzi, na verzi 1.0, tak se vůbec toho nemusíte bát, protože jedná se čistě jenom o softwarový update. Jestli se teda ještě ta první verze koupit dá, myslím, že už ne, ale pokud byste narazili na to, tak abyste to věděli. A máme tu jenom popisek Brilliant Studio Stereo Recording Now in Your Pocket, takže jenom taková menší pochvala od výrobce. Na boční straně se dozvíme nějaké ty základní parametry, že můžete ten mikrofon připojit přes USBčko 2.0 pro rychlejší přenos. A ještě co souvisí s tím USBčkem, tak tenhle mikrofon můžete používat i jako mikrofon normálně nahrávacích počítačů právě přes USBčko. Nemusí se nahrávat jenom čistě na paměťovou kartu. Tento rekorder používá micro SD HC paměťové karty až do 32 GB. A nahrává se ve dvou kodecích vlastně. Můžete nahrávat jak v MP3, tak ve formátu WAV. Můžete si všimnout, že ten samotný rekordér má dva mikrofony, X-ovou a Y-ovou osu, takže by ten zvuk měl být opravdu hodně, hodně dobrý na tu cenu. Ještě jsem se rozhodoval mezi Zoomem H2N a právě tímto, ale nakonec jsem se rozhodl pro H1, protože si myslím, že to naprosto stačí a určitě mě to bude vyhovovat a jsem na to opravdu zvědavý. Nahoře ještě můžeme si všimnout popisku, že přímo v balení je přiložena 2 GB paměťová microSD karta, takže můžete hned začít nahrávat. Na spodku jenom, že se teda jedná o Zoom H1 verze 2, kapesní rekordér, nic jiného tam není. Na zadní straně potom ještě zase nějaké ty popisky, takže můžete si všimnout na formáty v různých datových tocích. Takže 256 kilobitů za sekundu, 320, pokud nahráváte v MP3, a tady máte ještě další různé režimy, které můžete nahrávat ve formátu WAV, a poté ještě nějakou tu dobu nahrávání,
v té či oné mikro velikosti té paměťové micro SD karty. Tady ještě další popisky MP3, nahrávání micro SD HC USB 2.0. Je tam i k dispozici mikrofon, nebo mikrofon samozřejmě, respektive hlasité přehrávání vlastně. Je tam k dispozici repráček, který můžete použít. Nebude to určitě takové to nejlepší přehrávání, ale v případě nouze tak ho určitě můžete použít. Takže nůž ani potřebovat nebudeme. Krabička se dá lehce otevřít a můžeme se podívat, co najdeme v balení. Ještě nějaká literatura a to už je všechno. Takže můžeme krabičku dát na stranu, aby se nám tady nepletla, a jako první se můžeme podívat na tu již klasickou literaturu, kterou nalezneme prakticky už u veškeré elektroniky. Zoom H1, Handy Recorder, Quick Start Guide, takže uživatelská příručka, rychlá, prakticky to stejné, co jsme našli přibalené zvlášť, akorát že v angličtině samozřejmě. Potom ještě nějaké další informace. To ani nás nezajímá. Určitě tam bude nějaká záruka a tak podobně. Co máme tady? Zase nějaká startup guide, takže jak vlastně začít vůbec používat tenhle přístroj a další zbytečné věci, takže tohle asi ani nebude potřeba všechno projíždět, jenom tady máte ještě asi takový zajímavou věc právě o té verzi. Vidíte, že už je k dispozici verze 2.1, takže to ještě budu muset upgradeovat, a tady právě vidíte verze 1.0, takže tady máte potvrzeno to, co jsem říkal už na začátku. Pokud najdete ještě ten samý rekordér v té první verzi, tak je to jenom čistě o firmwareu, který se dá samozřejmě přehrát. Takže tady máme ještě nějaké instrukce a poté poslední papír, kde nás seznamují s tím, jak používat paměťovou micro SD kartu, tak to si myslím, že každý samozřejmě zná. Tady je ještě zmíněná paměťová micro SD karta, která je vložená zadarmo i s adaptérem na klasickou SDčkovou kartu, třeba do foťáku, takže určitě pěkný bonus, příjemný k balení. A nás samozřejmě zajímá samotný rekordér. Ještě tady vidíte, že je dodáván i společně s baterií, takže opravdu nemusíte vůbec nic dokupovat, pokud ho chcete rovnou použít, tak baterie budete mít přímo v balení. Takže můžeme si samozřejmě rozbalit. Tak, baterka, a tady už je samotný rekordér. Podíváme se na něj. Je teda vyroben z plastu, můžu říct takhle na první pohled je opravdu hodně lehký. Takže můžeme si nainstalovat baterku, abych ještě mohl porovnat váhu i s nainstalovanou baterkou. Ale stejně opravdu je to opravdu hodně lehké. Krásně se vám vyjde do kapsy, pokud potřebujete, takže tohle je taky jeden z velkých plusů tohodle rekordéru. Můžete si všimnout teda dvou mikrofonů nahoře a vepředu display, pod ním tlačítko na zapnutí a zastavení nahrávání, a indikační dioda se nachází tady ještě mezi displejem a mikrofony. Na boku samozřejmě slot na microSD kartu, takže pokud zjistím, jak se do toho leze, asi jo, takhle jenom odklopit, tak si ji tam samozřejmě můžeme hned zainstalovat. A poté budeme pokračovat
prohlídce. Tak. Zacvaknu to. Je to tam. Kolébka pro regulaci hlasitosti. 3,5 mm jack pro sluchátka, pokud byste chtěli zvukový výstup. Na spodní straně takový ten klasický šroub na stativ. Přepínání vlastně nějaké základní úpravy zvuku. Takže já nevím, auto hlasitost, právě ten nahrávací formát si zde můžete připínat, jestli chcete nahrát do MP3 nebo do WAVu. A poté samozřejmě slot na baterku, kterou už jsme do rekordéru vkládali. A na druhém boku máte, jinak ze spoda ještě, abych nezapomněl, tak je ten hlasitý reproduktor, který můžete použít. A na posledním boku máte ty nejdůležitější vlastně ovládací tlačítka, ovládací prvky, které budete používat nejčastěji. Když to vezmeme odleva, tak samozřejmě mini USB adaptér pro připojení k počítači, zapínání a zámek zařízení, pokud byste potom zmáčkli jakékoliv tlačítko, tak vám to nepůjde, zařízení se samozřejmě uzamkne z důvodu bezpečnosti, aby nic nenarušilo nahrávání, pokud byste nechtěli zmáčkli nějaké tlačítko, tlačítko pro smazání, vrácení zpět, zastavení a puštění, tlačítko dopředu, hlasitost vstupu, neboli respektive hlasitost toho samotného nahrávání zvuku a poté 3,5 mm jack pro externí mikrofon. Takže tohle byla taková krátká prohlídka celého rekordéru a já myslím, že bychom ho mohli zapnout a podívat se na to, jak to celé funguje. Vidíte, že jsme se dočkali takovéhoto přivítání a vyskočilo na nás nějaké základní nastavení a takhle už vypadá to samotné prostředí vlastně nahrávání. Vidíte, můžete si všimnout, že zde se nám ukazuje ten zvuk, který vlastně už mikrofony nahrávají, levý a pravý mikrofon, poté čas, který zbývá, který můžete vlastně nahrát ještě a poté nějaké údaje o tom nahrávaném zvuku a vpravo stav baterie. Takže myslím si, že můžeme nahrát asi v MP3 při 128. To by mohlo stačit. Já se ještě podívám jednou, jak jsou tady ty kvality 320, 128. Tak bychom možná mohli, jestli se mi to teď povede, 160, 192, 224, 256, 320, 48, 320. Vidíte, že je to teda 13 minut nahrávání v té nejvyšší kvalitě při MP3. A já si myslím, že bychom mohli zkusit zvuk, který tento mikrofon nahrává. Takže takhle, pokud všechno jde tak, jak má a já získám ten soubor vlastně, tak takhle potom zní nový zvuk z tohohle rekordéru. Možná tam bude slyšet nějaký šum, možná to nebude úplně ideální, ale je to samozřejmě úplně první spuštění, úplně první test. Ještě jsem nic nenastavoval, mohli jste to vidět, akorát jsem to vyndal z krabice, takže můžeme se ho tady takhle postavit. A takhle by to potom teda mělo znít. Doufám, že to zní dobře. Pokud ne, pokud to bude mít ještě nějaké chybky, tak to zkusím vychytat, zkusím si to nějakým způsobem nastavit, jak to bude nejlepší, ale myslím si, že ta kvalita by měla být daleko lepší, než je teďkon. A to by teda pro tohle video asi mohlo být všechno, takové krátké představení a ukázka tohodle nového, pro mě nového rekordéru Zoom H1.
Doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste měli jakékoliv otázky na tento rekorder, tak se mě neváhejte zeptat dolů v komentářích. A pokud se vám samozřejmě video líbilo, tak nezapomeňte dát like a já se na vás budu těšit u nějakého mého dalšího videa. Mějte se zatím krásně a ahoj.